Vítám vás u dalšího dílu. Každý se s tím určitě setkal. Máte auto, už jste ho zvedli třeba sadou o 2 palce, vyměnili jste pružiny a tlumiče, ale to auto furt není vysoký, tak jak byste si mysleli. Samozřejmě s jídlem roste chuť, takže čím máte vyšší auto, tím chcete ještě vyšší. Takže já tady mám 2palcový podvozek a chtěl bych to ještě tak o ten palec 2 přizvednout. Jaký mám možnosti? Bohužel vyšší podvozkový sady se na Terracana nedělají. Takže já si musím pomoct tak trošičku ne moc dobrou metodou, a to znamená, dám podložky pod zadní kola. Ty podložky se umístí na pružiny a dávají se nahoru směrem ke kastli. A předek vyšponuju zase torzníma tyčema. Ty podložky vypadají takto, jsou vyrobený z gumy, je samozřejmě v nabídce víc typů, z polyuretanu, z hliníku, nějakého plastu, je to asi úplně jedno. Já jsem zvolil gumový, že by měly mít vyšší odolnost, tak uvidíme. A proč bych chtěl ještě to auto zvedat, když už mám 2palcový podvozek? No hlavně proto, že když je vedeme na expedici a to auto je plně naložený, to znamená zarovnaný střešní box, plný kufr, vestavba, tak oproti tomu zvýšenému 2palcovému podvozku o něco málo klesne a ta prostupnost terénem je horší. Takže to je hlavní důvod, proč to dělám. Takže pojďte se mnou podívat, jak se taková výměna dělá, jak to probíhá krok po kroku a jestli to třeba nebude inspirací pro vás. Trošičku si pomoct se zvednutím vašeho auta. Vpředu máme 84 cm. 84 cm polem. A vzadu máme výšku polem 85 cm. 85 cm. Jako první si auto zvedneme, bezpečně zajistíme a povolíme a sundáme kolo. Poté můžeme trošičku klesnout s heverem a sundat si stabilizátor. Stačí na jedné straně. Já už jsem si ho malinko povolil a je vidět, že je v napětí. Je napnutý, natáhnutý směrem dolů, takže je potřeba pod nápravu dát nějaký špalek, malinko sjet s heverem a zadní kolo se nám přizvedne, tím pádem se tady to uvolní a půjde povolit bezpečně. Podívejte se na to. A nyní můžeme povolit tady tu matici a tyčku stabilizátoru sundat. Tím umožníme větší flexi zadní nápravy pro sundání pružiny. Teď stačí už jenom heverem vyheverovat auto a ta tyčka stabilizátoru vyjede sama. Sledujte.
Pružiny stáhneme pomocí speciálního stahovacího přípravku. Takhle stačí, když tu pružinu zmáčkneme pomocí speciálního přípravku. My nemusíme pružinu vyndávat z nápravy. Nám stačí zmáčknout a vyměnit to horní gumové uložení, tu podložku, kterou tam budeme dávat, jo? Místo té původní. Což je jako ulehčení, oproti tomu vyndávat celou pružinu. Tak a to je to původní horní gumové uložení, ta původní podložka. Takže vlastně o kolik my si pomůžeme. Když to porovnám, tak vlastně to auto bude o tady tu sílu vejš než tady. Tady máme nějakých 0,5 centimetru a tady máme podstatně víc. Takže bude to tam vložený takhle. Takže máme to tam. Tak, tady tu stranu máme hotovou a vrhneme se na druhou. Jak můžete na první pohled vidět, tak zadek máme vejš než předek. Ten rozdíl je 5 cm. Zadek má 89 cm, předek 84 cm. No, ale my se toho nemusíme bát, protože ten předek si zvedneme pomocí torzních tyčí, který utáhneme, zkusím nejdřív o 3 otáčky a změříme si to potom dál. Cílem je, aby zadní náprava byla tak o ten 1 až 2 cm výš než přední, a to kvůli zatížení v kufru a tak dále. Vlastně je to úplně stejný postup, jako když jsme montovali podvozkovou sadu dvoupalcovou EFS, takže tam si to můžeme celý ten postup připomenout. V krátkosti vám ukážu, jak se s těma torzníma tyčema pracuje, kde se to utahuje a jak počítat otáčky, takže sledujte video dál. Takže teď tam vlezu, poznačím si to a otočím o 3 otáčky a to samé pak udělám na druhé straně. Otáčíme po směru hodinových ručiček. Jedna. Dva. Tři otáčky. Po prvním přeměření už bylo vidět, že 3 otáčky jsou hodně málo, takže jsem otočil ještě 2krát a celkem to je 5 otáček na každé straně na torzní tyč. Uděláme teďka to stejné na druhé straně, opět otáček.
No a tím, že jsme zvýšili celkově podvozek na celém autě, to znamená na zadní nápravě pomocí podložek a na přední nápravě pomocí dotažení torzních tyčí opět otáček, tak to znamená, že bohužel máme menší rozsah dorazu u horních ramen a abychom toto eliminovali, tak výšku těch dorazů seřízneme zhruba na polovinu a tím dostaneme lepší rozsah těch ramen při odlehčení nápravy. Takže práce je hotová. Máme auto zvedlý. Vzadu máme teda finálně 88 cm pocať a vpředu máme 86 cm tady polem. Tím, jak jsme nastavovali nejdřív levou stranu, tak samozřejmě ty hodnoty se neměnily, ale až když jsme zvedli v obě dvě, tak to celá ta přední náprava poskočila. Takže se nelekejte toho, že když uděláte 5 otáček na jedné straně, že to tolik není znát. Je důležité, abyste to udělali na obou stranách. Auto už jsem si vyzkoušel v terénu, na to křížení, jestli tam něco nevadí, všechno se zdá zatím být v pořádku. Každopádně jakýkoliv zvednutí auta sebou nese určitý další úpravy. Jo? Znamená to panhardská tyč, protože vzadu máme tuhou nápravu a tady ty všechny věci, o těch si povíme v nějakém delším díle, co vlastně se ještě všechno musí dělat, když se auto zvedá víc než o 2 palce. Protože teď aktuálně to auto je zhruba o 3,2 palce zvedlý, takže už to trošku vyšší je. Takže pojďte se podívat na záběry, jak to kříží a budu rád, když se podíváte i na další videa, které budou ohledně tady toho auta. Tady ty všechny úpravy jsou aplikovatelné na Mitsubishi Pajero, na Hyundai Galloper a na spoustu dalších aut, které mají stejnou koncepci, zadní tuhou nápravu, přední nezávislé zavěšení. Takže sledujte další videa, věřím tomu, že vám určitě pomůžou. Takže zatím.